Let's play, Valda. Ahoj, zdraví vás, Let's Player V4LD4. Pro ty, co nepaří Gamesy, tak je to Valda. Dneska si zahrajeme Flight Simulator, neboli letecký simulator. Takže můžeme rovnou skočit do hry, abych vám mohl ukázat moji stíhačku. Tady je, to je moje stíhačka. Je to model MiG-21. Hodně pilotů si stíhačky pojmenovává, já týhle říkám Furie. Takže první, co musíme, je otevřít hangár, aby jsme se dostali na letiště. Potom je dobrý zažehnout motor. Zažehneme motor. A taky je dobrý před odletem doplnit palivo. Jo? Pokud nedoplníme palivo, tak nám to nevzlítne. Hlavně to nesmíme přehánět s tím palivem, jo? Protože pak naše stíhačka může mít menší turbulence. A už je to tady, menší turbulence. Turbulence se můžou vyhnout kontrole, proto je dobrý někdy zhasnout motor, jo? Potom bývá stroj neovladatelný. Pokud se naše stíhačka nekontroluje, je dobrý mít nějaký stabilizátor. Jestliže je váš stroj pořád neovladatelný, je dobrý se katapultovat. Bohužel už stíhačku, v mém případě Fury, nespatříte a můžete se vrátit do menu. Takže díky, že jste dokoukali můj asi 453. Let's Play. Příště si můžeme třeba ukázat, jak pilotovat takový Boeing 737. Věřte mi, u Boeingu 737 je to daleko těžší, tam máte někdy problém najít i startovací tlačítko. Já jsem váš Let's Player V4LD4, tak čau.